Já vás zdravím, ahoj, já jsem Honza z kytar, jsem basák a teďka jsem vám přišel udělat nějakou reklamu na jedny struny. Tohle to jsou dragonskiny od firmy DR. Oni ty struny jsou coated, takže jsou něčím potažený. Upřímně, pokud vás to zajímá, třeba znáte elixíry struny, tak tam cítíte, že tam je vyloženě ta bužírka, že to je prostě zalitý v tom plastu. Tyhle ty struny takový nejsou, jsou víc jakoby přírodní. Pokud fakt potřebujete struny, které mají jako neskutečně dlouhou životnost, tak upřímně, jsou to jenom elixíry. Ale pokud vás to štve v tom, že to nikdy nemá na začátku ten super zvuk a přicházíte o ty vejšky a o ty brights prostě, tak tohleto, tahle sada určitě tím netrpí, jak jste mohli i slyšet. Tak ta to všechno má a je bezvadná. A jako pokud někdo znáte DRK, tak prostě to jsou struny, které i když časem jsou mrtví, tak furt dobře ladějí a ten tón je takový macatý. Co se pocitu ještě týče, tak jsou to prostě jako ocelovky, to znamená trošku drsnější do rukou. Pokud někdo máte rádi nikly, tak to není pro vás, ale pokud máte rádi ocelovky, tak si myslím, že tohle to je, nepoznáte v tom na první počuch jako rozdíl, nebo mně se to nepovedlo tam najít. A co se tvrdosti týče, jakoby pocitový tvrdosti týče, tak nejsou tak tuhý, jsou docela podajný, ta struna prostě dobře reaguje, je dynamická a zároveň nepotřebujete až tolik tý síly. Když už hodně zaberete, tak to začne hezky jako vyprdět. Třeba na srovnání Mark Bass struny ve stejném rozměru 45-135, tak je podle mě hrozně tvrdý a tohle je takovej balans. Není to nějak vyměklý, to ne, ale je to takový prostě použitelný. Tak to je za mě Dragonskin DR. Rozhodně vyzkoušejte, protože to je určitě dobrá struna. Čau.